To prostě dorazí. Otočit, start! Teď už to vyšlo. Byl to hodně rychlý start. Tumen zváňul tentokrát uprostřed, nikoliv úplně vzadu na první překážce. Orfeo Blán v první vlně podle očekávání s číslem 12. Vedle ní je tam Klaus. A také Panther Abstrait, živý plot s příkopem. Vypadá to, že to všichni zvládli, což je dobrá zpráva. Universum v Gráci je posunutý na 3. místo. Na vnitřní stopě je tam Kasim. Tady je Nikas. Panther Abstrait, Rubín s Ružičkovou také začal zepředu. Tumen samozřejmě ze zadních pozic trochu Váňa zacouval na malé vodě. Sherardo měl problémy s malým vodním příkopem, nechal tam zadní nohy. No a jde se na to. Na velký Taxisův příkop, koně letí až 6 metrů. Orfeo Blán z prvního místa, kde bude skákat Váňa na pravé straně podle očekávání. Tady je Faltejsek z Orfeo Blán, vedle něj Kasim s Novákem. Velký Taxis, pořádný skok. A je tam první pád, druhý pád, třetí pád. Vidím tam Martina Lišku, Josefa Bartoše a ještě někoho. Takže Zulejka a Maragon jsou na irské lavici. Na posledním místě se 13. Lambro a vypadá to, že Nikas upadl na velkém Taxisu s Dušanem Andrésem. Majitel Kupka se obával z té překážky, která přichází na řadu teď a nakonec to byla ta nejobávanější Taxis. Pozor, je tam volný kůň bez jezdce, ten vždy umí udělat pořádnou paseku, ale vypadá to, že to všichni zvládli. Tumen je hodně vzadu, musí jít Váňa víc dopředu, takhle to nepůjde. Takhle šel 2 letošní dostihy. Tady se na irské lavici ještě snaží někdo z lékařů pomoci Lukáši Matuskému, protože Panther Abstrait podle všeho skončil na irské lavici a to je ten kůň, který je vepředu bez svého jezdce. Tak už máme startovní pole jen 18 hlavé, vepředu je Orfeo Blán, favoritka číslo 1, Zarif se posouvá aktivně také kupředu. V první vlně rovněž Klaus, Kasim a Termil. Koně nabíhají na malé zahrádky. Podívejte se, co tam vyvádí ten volný kůň. Faltejsek to zvládnul, tušil nějakou kulišárnu. Na zahrádkách všechno v pohodě. Brdský Lambro také dal zahrádky. Víme, co Ostrovanům dokázali v minulosti nadělat. Malé nebo velké zahrádky. Ten dvojskok, který neznají z ostrovů. Chtělo by to někam odlákat ty volné koně pryč, protože se stává dosti špatně kontrolovaný. Tumen se posunul kupředu. Už to Váňa dohnal tu ztrátu ze 6 z kopkovického skoku a teď je docela blízko. To je pro něj určitě dobrá zpráva. Orfeo Blán, Faltejsek se dívá pod sebe, za sebou má Kasima, Klauze. Zvolnil tempo Faltejsek, není to tak rychlé, hodně zvolnil. Vzal zpátky na náměstí. Teď kolem točného bodu na překážku číslo 11, nebo lépe řečeno ještě na prodloužený Taxis 10A, až potom na 11. Orfeo Blán, Kasim, také Rubín mezi prvními. Teď se tam Váňa trochu nahýbal nad hlavu Tumena, jako kdyby Tumen malinko ztratil rovnováhu, ale je v dostihu. Je tam i jeho stájový druh Zarif na 5., 6. místě. Teď živý plot s příkopem. Rubín s Ružičkovou druhý. Ružičková se nejdál dostala na velkou vodu. Překonala Taxis, překonala Popkovický skok. 2 těžké momenty dostihu. Na 12 všechno v pořádku. Tumen s Váňou uzavírá startovní pole. To není překvapivé. Je důležité, jak je blízko nebo daleko od špičky. Myslím, že není tak daleko. On je schopen si zkracovat kurz, povoleně zkracovat kurz, protože Váňa zná takové ty nábližky, když teď se mu tam plete volný kůň i jemu, tak jako Orfé. Podívejte se, je tam sválá vedle Pareta, Sherarda a Mouly. Orfeo Blán nemá takový náskok jako loni nebo předloni, o délku před Rubínem, ale tohle rozložení sil už známe ze zářijové kvalifikace. Tam také Rubín dýchal na záda Orfeo Blán. Jsme v Oranici, která už postupem času víc práší, už je suší než v dopoledních hodinách. Koně se blíží na drop. Alias seskok, překážku, která umí být zrádná. Je potřeba na ní dobře vidět, ale většina koní zná. A většina koní také zvládne. Ne většina, ale všichni. Výborně, kamenná zeď. Orfeo Blán, Klaus, Kasim
A také Rubín. Novák s Kasimem volí malinko jinou stopu. Tumen třetí od konce. Teď tam byla první pobídka bičíkem od Michala Kubíka směrem k Šerardovi. Hadí příkop. V dobrém tempu. Trochu problémy Lambra, ale pryč se stále drží na to, že má za poslední 3 týdny v nohách asi 15 kilometrů dostihu a ještě transport z Velké Británie, tak opravdu působí velmi monstrózně až nezdolně. Pozor, velká voda, tam někdo ztratil jezdce. Tam před velkou vodou někdo uklouzl. Nevím, kdo to byl. Tady Lambro, ale doklouzal se za překážku. Tam se mi zdálo, že v té zatáčce někdo vypadl ze sedla. Každopádně první je Orfeo Blan, druhý Rubín a třetí Kasim a Faltejsek to zase natáhnul. Termil na 4. pozici. Potom Alges, Universe of Grácie a Zarif. Velké zahrádky, Trezor a Ondřej Velek málem vystoupil z koně na velkých zahrádkách. Tumen je druhý, třetí od konce, za ním je Lambro, před ním ještě Soros s Váňou mladším. Hodně volných koní, bohužel hodně, ale jestli jsou zkušení a musí se s tím poradit, nic jiného jim nezbývá. Suchý příkop. Orfeo Blan a Rubín s Růžičkovou, potom Universe of Grácie, je tam také Gauner Danon. To jsem nezmiňoval, je tam schovaný s Kratochvílem. Číhá na 6., 7. místě. To je dobrá pozice k útoku. Teď pozor na volné koně, aby neodvábili někoho na pravou stranu, na živém plotu v hangáru. Pokračuje i Sisimer, byl také Zarif. Tumen je stále předposlední nebo poslední. Už by potřeboval trochu přehodit na jiný rychlostní stupeň, protože začíná ztrácet. Pokud tam jsou síly, tak je potřeba už teď zapnout. Živý plot u hangáru. Opět se tam blíží ti volní koně. To je velké nebezpečí. Tady skákal Tumen. Velký anglický skok a Orfeo Blan má za zadkem skoro všechny soupeře. Termil a Michal Kél je dole. Bohužel Termil upadl na stejné překážce, nebo jeho jezdec, jako v přípravném dostihu. A teď už se začíná výjíždět a tlačit. Klaus je tam také v dobré výchozí pozici. Alges. Ale Orfeo Blan zatím naprosto v klidu. Že tam tlačí Kasim. Také Universe of Grácie. Velký Havlův skok a pak 3 překážky domů. Jsem zvědav na to, jak bude Orfeo Blan odpovídat na případné nástupy soupeřů. Nebude to mít vůbec snadné. Tady je Moula a tohle Tumena je daleko. Je bohužel daleko. Tak mám pocit, že tím koněm, který tam uklouzl před velkou vodou, byl asi Zarif s Markem Stromským. Nebo ne, je tam ještě Zarif. Alges se Sovkou se posunul na 2. místo. Je tam Zarif, je tam. Klaus, Gauner Danon. No ale Orfeo Blan zase odskočila. Alges je druhý, Klaus třetí, Gauner Danon čtvrtý, jako by si Faltejsek hrál se svými protivníky. Na Krysnu nemusel přitlačit, teď skočila výborně 29, Alges na 2. místě, Sovka vytahuje bičík, na 3. pozici Klaus. Novák tahá Kasima ven, ale všechno vypadá narýsované naprosto jasně, i když Josef Sovka stále vyčkává. Ještě úplně nepřitlačil na Algese, to by byla senzace jako hrom. Orfeo Blan a Alges. Poslední překážka, oba překonali a teď jdeme do plných. Orfeo Blan a Alges na vnitřní stopě. Nikdo jiný Velkou Pardubickou nevyhraje, ale byla by to senzace jako hrom. Orfeo Blan stále první, ale Alges jde po bariéře. Orfeo Blan odolává, ale možná neodolá. To je souboj. Orfeo Blan nebo Alges. Orfeo to zvládne. Vyhraje o půl délky. Orfeo Blan první, Alges druhý. Klaus třetí, Universe of Grácie čtvrtý, 5. Kasim, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tumen s Josefem Váňou.